Zdravíčko hovada, moje jméno je Agrelus a původně jsme chtěli natočit video na našem koupališti, jenže jsme tam nenašli žádnou vodu, ale za to jsme tam našli tohle chlápka. No a kvůli této nečekané změně v plánu jsme se místo toho rozhodli natočit Ask Agrelus. Ještě než se pustíme na samotné otázky, které 100% nebudou naprosto retardovaný, tak bych vás jenom chtěl upozornit o tom, že tuhle úžasnost můžete teďko koupit v odkazu, který najdete dole v popisku videa, takže se tam určitě podívejte. Máme tam dokonce ještě i tenhle design a taky tenhle design. První otázka. Proč nemáš berle? Vážně? Vážně, kurva? Druhá otázka. Agreli, umíš tancovat? Ne, ale umím tohle. Třetí otázka. Agreli, šikanuješ někdy svého mladšího bratra? Ne? Bracha, půjč mi Dark Souls! Ne. Čtvrtá otázka. Agreli, co děláš ve svém volném čase? Hraní na PC se nepočítá. No, tak já nevím, jako záleží. Když se fakt hodně nudím, tak se vždycky mrknu na nějaký film, ale potom jako někdy si čtu, občas prostě jdu ven se psem, nebo poslouchám něco od svých oblíbených interpretů, ale jako nic prasáckýho, no. Pátá otázka. Agreli, proč už nejseš takovej, jako jsi byl vždycky dřív? No, tak to já nevím, to se prostě tak děje, každý se vyvíjí pořád dál. Někomu prostě roste pořád větší a větší péron a někdo říká čím dál větší sračky ve videích, no a u mě se děje tak trošku obojí. Šestá otázka. Agreli, jaká je nejvíc otravná věc během natáčení? No tak nasere mě spousta věcí, když natáčím, když mi zrovna nejde mluvit, když mi dojde pití, ale co mě nasere úplně nejvíc, je samozřejmě to, když mi pokaždý, když něco natáčím, zavolá Martin Rotáh, se po mně sex. Sedmá otázka. Agreli, mohl by si prosím tě odejít trošku dál od té kamery, aby ti byl vidět obličej? Není problém. A finální osmá otázka. Agreli, čeho se nejvíc bojíš? Upřímně, nejvíc se bojím toho dne, kdy se ráno vzbudím a nebudu mít svoji ranní kládu. To bude tragický. Tak to bude pro dnešek asi všechno. Díky moc za to, že jste se podívali na tohle úplně kretenský video. Jak jsem říkal, původně jsme chtěli natočit něco trošku jiného, ale nakonec jsme udělali silnou improvizaci a vytvořili jsme tohle. Další, pokud ještě budou nějaký další asky, tak to bude mnohem lepší. Uděláme to někde, kde to nebude hučet, jako to hučí tady a s nějakou lepší produkční kvalitou, ale stejně díky moc. Podívejte se do popisku, mrkněte se na designy těch triček a nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado a já padám. Ahoj, už bolí, pardon.